Čest, lidi, opět vás vítá Phantom Her. Takže jsme si to slíbili, že dneska bude napadení UFO. Hahaha, ještě ne. Takže, pojďte se podívat, co jsem tady vykouzlil, co jsem tady nebyl. Všechny organizace jsou na mírové cestě. Nepřátelé Silu Kult jsou napůl zlikvidováni, mají minus 5000. Tak, co dál? Mám 6758 bodů za akci, které jsem způsobil. A minus 48 poškození měst, a to už je docela tak jedno. No. Tak, co dál? Samozřejmě zde nemám žádné nepřátele, kteří mi loudají po městě. No a nyní lidi se těšte na to nejzajímavější, a to je útok UFO. Uložit. OK, ano, je 20 hodin a 30 minut. Sice mi stačilo 1 hodina, půl hodiny, než jsem vlastně dokázal všechno tohleto vykouzlit. Takže nyní pustíme UFO. Neotravuj. Budeš otravovat, jo? Chceš otravovat? Chceš? Jo. Tohle je zmenšenina mapy, můžu vám ji potom poslat zvětšit, ale nejdříve potřebuju si udělat trošku pořádek UFO. Takže, ano, přibyli, použijeme 2 skultry, útok. Co vy tady? Útok. A nyní zaútočíme Valkyrou na tuhletu podporu. Máme tady opět staré známé letouny. Takže jak to uděláme, abyste viděli co nejvíce? No, já to budu postupně přesouvat, překlikovat a vy budete sledovat se mnou UFO. Haha. Takže už jsme zvládli pár strojů zlikvidovat a nyní můžeme klidu zaútočit zase na novo. Kde jste? Tady. To je sranda, co? Takhle si to likviduje 1-2, když máte všechno, co potřebujete. Ano, už je mrtvý. UFA nezůstalo prostě z vola nic. Ani atom. Možná, že je to škoda, že jsem ty stroje nepoužil na něco lepšího, ale abych jako, jak to vysvětlit teď. No, máme nějakou organizaci, která je naštvaná? Máme. Takže vylepšíme si neželi vztahy s jednou a jdeme zpátky. Ještě chybí pár na opravu. Tak, jdeme zpět. To jsem se zase zaplantal, co? No. A nyní vám brzy ukážu, jaké jsou výhody toho, co jsem já udělal. Chcete to vidět? Chcete? Hned vám to ukážu. Výhody toho, co jsem udělal. Už si to můžu uložit, protože nemám jediný problém s vodou. Jestli jo, tak se nedá nic dělat. Nikdo mi sem nedostal UFO, nestihl to prostě. A já vám ukážu, co se stane teď. Počkat, ještě chvíli. Výhoda. Silu v kulce zaplatit 1347 korun. Nedostanete vůbec nic. Silu v kult nedostane prostě nic. Haha. Teroristy neobchodují.
Tak. Teď si dáme 30 artefakt, dáme si tady kvantovou fyziku, to už máme v pořádku, všechno máme nalezené. Brzy budeme potřebovat všechno nové. Tak co pak? Máme tady nějaké nepřátele? Máme tady něco? Nemáme. A co pak tady, jak to vypadá? Kolik máme bodů za to a poškození města? 66 poškození, ale 7270 bodů. A jeden den. Ano. Haha. Stanice obrany a sklad se nám dotvořily. Tak. Lidi, máme to krásné. A ještě jeden den počkáme a schválně se už zautočí konečně ty stroje. Znova. Možná, že mají strach. Možná, že ne. Uvidíme. Druhý den. Chápete to? Druhý den. Nebo už spíš třetí, teda. Třetí den a ještě furt UFO na mě neútočí, protože má strach. No a co se stane teď? Počkám ještě jeden den. Až na třetí den. Prostě ho to strašně bolelo a má problém. Ale to je blbost. Já potřebuju zase načít hru. Mám tady padlé vojáky. Mrknu se na to momentí, kolik jsem prodal těch cyklonů. Ano, prodal jsem asi tak 70 cyklonů, abych na to vydělal.